Takže teď vám budu upřímný. My budeme zítra a pozítří používat verzování kódu společně kolektivně Git. A to teď mluvím především pro ty z vás, kteří ten Git uvidí zítra poprvé v životě, tak na rovinu, budete z toho umírat, bude vás to trápit a budete u toho sténat. Opravdu není to úplně jednoduché, ale nebojte, můžu vám slíbit teď jednu věc. A sice, že když překonáte ty úvodní obtíže a problémy s tou technologií, tak pro vás verzování kódu bude jako víno. A mnohým z vás Git třeba změní život podobně, jako to udělal s tím mým. Takže se na to pojďme vrhnout. Tak. O čem vlastně bude má prezentace? Já mám teď 40 minut a takový dlouhý příběh, spoustu věcí, co bych vám mohl říci. A musím to udělat nějak krátce, takže to bude takový dlouhý příběh ve zkrácené podobě. A ten příběh bude o jednom nástroji, kterému se říká SCM. A ta zkrátka znamená Source Code Management. A tím nástrojem bude tedy nečekaně ten Git. Tak, napřed nějaká ta motivace. Proč potřebujeme nějaký Git? Je to hrozně jednoduché. My totiž potřebujeme sdílet kód. Vy budete mít, nebo už máte pravděpodobně, tříčlenné týmy a v rámci toho týmu budete pracovat na kódu často typicky jedné aplikace. A vzniká problém, jak ten kód spolu prostě sdílet a tak dále. Je spoustu přístupů, ale my všichni víme, že FTP se k tomu používat nedá. Víme, že posílat to e-mailem mezi sebou taky není ten správný způsob. Víme, že verzovací systém CVS už je historií, taková konkurence, kdy tu asi neznáte a to vůbec nevadí. A možná někteří znáte SVN, tak ten má mnoho omezení. A na to my máme odpověď a řešení. Co s tím ale budeme dělat? No, odpověď je snadná, máme Git. Tady ta tragédie, co je tady na těch slidech, je prostě pěkně oficiální logo té technologie. I na tom logu je vidět, že zatím stojí lidi, kterým grafika nic neříká, ale to je pro nás dobrá zpráva. Vůbec to není na škodu. Tak, co to ten Git je? Git je distribuovaný source code management tool. Vytvořili ho geekové kolem Linuxového kernelu, skutečně grafika nic neříká. A říká se, a to není subjektivní, obecně, když se vezmou featurey všech SCM systémů, co existují, tak Git je ten nejmocnější z nich. Motivace pro vás, proč právě ten se vyplatí používat. Git je verzovací nástroj, který je bezpečný. Tím nemám na mysli to, že umí komunikovat se serverem v SSH tunelu a podobné záležitosti. Tím mám na mysli to, že když něco komitnete a Git alespoň trošku ovládáte, tak už ten kód nikdy nestratíte. Jo, jinými slovy, když vy něco komitnete a pak si s tím uděláte cokoliv, tak já to umím vrátit zpátky. A vy časem budete umět také, někteří z vás možná umí teď. Jak už jsem říkal, Git je distribuovaný verzovací systém. To znamená to, že když já mám u sebe Git repozitář a můj tým má u sebe Git repozitáře, tak když by někdo zabil a vyhodil do vzduchu počítače celého mého týmu kromě mě a zároveň náš hlavní v naší centrále, tak pořád aplikace je v pořádku, protože každý ten repozitář je plnohodnotnou kopií všech ostatních repozitářů, které tam existují. A jak už jsem zmiňoval, tak Git je nástroj, který je silný. Umí prostě vše, co si dovedete představit a ještě mnohem víc s vaším zdrojovým kódem zařídit. Tadyhle několik odkazů, které si můžete projít, když byste chtěli být hyperaktivní a věnovat se tomu třeba dnes ještě přes noc, nebo se vám to bude hodit během zítřejšího a pozítřejšího dne. A sice jednak na samotný Git a dvě takové knížky, velmi dobré publikace o Gitu, ta první jakýsi komunitní open source a ta druhá je od jednoho autora, kde se snaží jít třeba trošku do hloubky. To nás teď nezajímá, protože my si povíme o tom, jak takové Git workflow funguje. Já osobně, když jsem se učil Git, tak se vám přiznám, že prvně mě z toho trochu šla hlava kolem. Byl jsem z toho celý nesvůj, protože jsem neměl tu možnost, že by mi to někdo takhle hezky graficky ukázal, jakou budete teď doufám mít i vy. Tak,
Celé to začíná s tím, že já mám nějaký svůj adresář a v něm mám zdrojový kód, který bych rád začal verzovat a nějak ho dostal k svým kolegům v tom mém týmu. Tak. A když už mám ten adresář, tak se ho pojmenuji a my mu v Gitu říkáme working copy. Když už máme working copy, nebylo by to ono, kdybychom neměli ten repozitář, do kterého to chceme ukládat. Ale, jak už jsem říkal, Git je distribuovaný verzovací systém a tudíž nemá ten repozitář jenom jeden, ale má jich více. Ještě než si ukážeme ty další, tak abychom v tom neměli nepořádek, si tento pojmenujeme. Tomuhle repozitáři budeme říkat local repo, to repo znamená repozitory, tedy repozitář, a lokální je nečekaně lokálně na našem zařízení. A už jsem zmiňoval, že jich je více, ten další se jmenuje remote repo a to je ten vzdálený. Já jsem říkal, že Git je decentralizovaný systém verzovací, tudíž by neměl mít žádné centrální prvky. Ale ve skutečnosti by nebylo moc praktické, když bychom neměli žádný ten centrální repozitář v té naší síti, protože když bych já vyvíjel a všichni ostatní moji kamarádi nebo členové týmu měli své notebooky vypnuty, tak já nemám možnost jim tam něco poslat, protože se s tím prostě nespojím. A proto, i když je to decentralizovaný verzovací systém, často máme jeden repozitář, který je jakoby na serveru, online stále, může být na GitHubu nebo u nás na serveru v kanceláři. Princip je, že stále běží. Jo, a někdo to nemusí chápat a může říkat, no jo, ale je to stejně centralizované. Ale není, protože pointa je v tom, že každý ten repozitář může potenciálně být tím v pozovkách centrálním. To je tak, na okraj omáčka. Důležité je, že máme working copy, náš adresář fyzicky na disku, kde máme zdrojové kódy aplikace. Máme lokální repozitář u nás na počítači a daleko na serveru na GitHubu je náš vzdálený repozitář remote repo. To by mohlo stačit, ne? Ne, nestačí to, ještě něco nám chybí. A sice takzvaná stage nebo indexovací ohrádka. To je takový pracovní prostor, se kterým my pracujeme, když chceme věci zpravidla dostávat odsud sem. Tak a nyní si společně projdeme to workflow. Prvním krokem je, že já potřebuji dostat soubory ze své working copy do té ohrádky, abych následně je mohl dostat do toho repozitáře. Tenhle krok se může být jako zbytečný, ale není. Protože já často nechci úplně všechny soubory odsud dostat naraz sem. A proto je to naschvál dvoukrokové, že já si soubory napřed dám do té ohrádky a teprve posléze si s nimi hrají a jen s těmi v té ohrádce. No, když už věci do té ohrádky dávám, tak by bylo trapné, kdybych je nemohl jako vyndávat, když jich tam omylem dám víc. A proto existuje inverzní operace, která se jmenuje remove. Ta to z ohrádky vydá zpátky do working copy. Když už mám naplněnou ohrádku, tak, jak už jsem mírně předesílal, posunu soubory do lokálního repozitáře. Této operaci říkáme commit. Poznámka je, že se commituje jen to, co je v ohrádce. A to, co mám ve working copy a nemám v ohrádce, mi to nijak neohrozí. To pak velice se vám bude hodit už během zítřka, jak zjistíte, anebo kolektivně zjistíme. No a lokální repozitář je fajn, to už jakoby se mě to lokálně nestratí, ale furt to nemají kolegové a furt, když někdo vyhodí dolů v tu můj notebook, tak to zakape, takže je dobré to pushnout takzvaně, čímž to dostaneme z lokálního repozitáře na ten vzdálený. Tady je důležitá poznámka, že tady ta operace funguje jakoby už ne na úrovni souboru, ale obsahu toho lokálního repozitáře. Já teď ještě věci trošičku zjednoduším, jo? Pak se může jít velice do hloubky, tak tam pro případné zájemce až zítra individuálně, jo? Tam nebudeme teď zahýbat, tak jen kdybyste byli ti, kteří už o tom něco jakoby vědí, tak byste možná mohli mít pocit, že to jako zjednodušili. Ano, zjednodušili to, jo? Nechci vás úplně hnedka utopit v tom rybníčku. Tak. No a byla by tragédie, kdybychom to nemohli zpátky z toho vzdáleného repozitáře dostat do lokálního. Téhleté operaci se říká fetch. A ta vezme ten vzdálený a provede jakousi replikaci do toho našeho lokálního. No, tak super, už se nám jako ten kroužek pomaličku uzavírá, ale pořád ty soubory nemám tady a hrozně mě tam chybí a já bych je tam měl rád. Naštěstí mám na to nástroje, tím dalším nástrojem se mu říká pool nebo rebase, ty nástroje jsou dva. Důležité je, že tahle ta šipka, jak vidíte, nezačíná tady, ale začíná tady.
Jo, to znamená, že tenhle ten příkaz typicky mě to dostane rovnou z toho vzdáleného až do té working copy. Obecně při směru odsud sem už jde odsud tu ohrádku k něčemu. Jo, a je to úplně OK. Tadyhle vlastně mám na výběr, že já když mám věci tady, tak je můžu dostat přímo do mé working copy, to budete vydělat často, a to ještě v té verzi půl. A když chci je dostat jenom do toho lokálního repozitáře všechny, tak udělám fetch a pak už si odsud můžu vybrat třeba jenom některé. K tomu se posléze asi nejdřív, jak bude zvíčka dostaneme. Zatím vás hrozně zajímá to půl, tady ta šika je kámoš, ta je přátelská, rychlá, sympatická a tak. No, když už teda bychom použili ten fetch, tak ta cesta, jak odsud to dostat do working copy, se vede checkout. A tam už se pak musí psát něco jako zatím, ten defaultní je head. To není úplně jakoby to, co je zajímavé teď. No a když už mám takovou dlouhou šipku, tak bych rozdělal i tu opačném směru, kdy jakoby když vím, že celou working copy chci prostě as is narvat do toho lokálního repozitáře, tak můžu udělat jako commit pomlčka A, což mi přeskočí ten dvoukrokový scénář, kdy já napřed addnu něco, co chci, a pak až to commitnu, tak můžu si to takhle trošičku zkrátit. Tak. No, jelikož tohle je takový hezký grafický, ale ještě tam můžou být nejasnosti, tak tady je jeden druhý obrázek, který je tady převzatý, tadyhle z URL uvedeného, kde vlastně to máme schematicky znázorněno, jakoby, nevím, jestli přehledněji, ale asi přehledněji, ale ne tak hezky 3D a tak. Tak, jo, to teď nemusíme úplně do hloubky zkoumat, prezentace bude k dispozici, takže tak. Když vlastně bychom chtěli se podívat do kódu, na ten obrázek a přepsat ho do kódu v Gitu, tak Git je takový přátelský nástroj, programátoři ho mají rádi, protože on se ovládá z příkazové řádky. A takhle pak to vypadá. Já na začátku si ten repozitář musím od někud buď to vytvořit, anebo když poprvé už někdo ho udělal a já si chci ho jakoby naklonovat, abych se zapojil do toho řetězce té distribuce, tomu se říká Git clone, předám mu nějakou URL a mohu specifikovat adresář, do kterého se mi vyrobí. To je pod adresář aktuálního adresáře, když to neuvedu, tak se použije tenhle ten název. Potom do něj musím skočit pomocí příkazu cd, ten jistě znáte. A pak už jedu to klasické kolečko git add, git commit, git push. Můžeme vidět, že nám skutečně funguje to, že to tady prostě tak je, jo? Git add, git, jo, já takový zelený. Git add, git commit a git push. Jo, krásně nám to funguje. A v tom kódu to je prostě vidět ta posloupnost. Tady já ještě mám git add a, což vlastně, když bych chtěl addovat, tak já ty soubory můžu addovat pomocí klasických hvězdiček, anebo přímo podle jména jenom jeden konkrétní. Když chci všechny, tak můžu použít to git add a. Pak napíšu git commit a tady, pozor, velký zádrhel a pro začátečníky velký problém, protože já, když udělám commit, tak ten commit musím pojmenovat. Musím říct, co jsem udělal. A říkáte si, omg, teď já to chci dostat ke kámošovi, co bych k tomu jako něco tady psal. Jo, tak já tam napíšu WTF omg. Když uvidím někde WTF omg, tak vám řeknu, že jste failmedi. Protože potom celá ta pointa toho je ta, že vy jednak jakoby se kód zálohujete, když jakoby dám stranu ten benefit toho, že ho umím sdílet ke kámošovi, tak já mám jeho zálohu, mám jeho historii a když něco podělám, tak se můžu vrátit jakoby v čase. Ale když všude budu psát WTF omg, tak z toho nepoznám skoro vůbec nic a všechny ty benefity toho Gitu, myslím ty ostatní, kromě toho, že já dostanu kód třeba k Filipovi na počítač z toho mého, tak tím pohřbím. Jo? A navíc prostě, jak říkám, když to uvidím u vás, tak vám tam začnu budovat rakev ještě zítra a tak. Jo? Takže prosím vás, dejte si tu práci a napište to tam. Teďka náš hackathon je takové cvičení, ale věřte tomu, že se vám to bude hodit v vašem životě. Jo? Není to prázdná fráze. Můj život to posunul úplně jinak. Tak, když už jsem to pušnul, tak jak to kamarád získá? Kamarád, ten to má mnohem snažší predít. On totiž udělá jenom git pull. Takhle jednoduché a dostane se to k němu. Protože já jsem chudák, musel tady tyhle tu prostě ty šipky postupně add, commit a push. A on udělá jen ten půl a má tuhle zelenou dlouhou. Jo? Ale to nevadí vůbec, protože já jsem to tam teďka jako takhle udělal, složitě hrozně, on si to půlnul,
No jo, ale on taky přeci bude něco upravit a pak to bude muset hezky ednout, kovitnout a pušnout. A pak já udělám to půl, jo? Takže se nemusíte bát, on to je fér, takže je to v pohodě. Tak. Také se nemusíte bát, že těch příkazů je prostě hrozně moc. My jsme na vás byli hrozně hodní a vyrobili jsme takový hezký zenový cheat sheet, který zítra najdete, až se ráno uvidíme, každý tým na svém stole připravený pro vás. A tam ty věci v této prezentaci jsou prostě hezky znázorněny a úplně tady grafíček a je to úplná nálada. Jo, takže tohle bude pro vás zítra k dispozici, takže nice. No, teď, co mám dělat, když ten git na svém počítači nemám, kde ho vezmu? Snadná pomoc, máme na to slajdík. Na Windows je to trošičku oprus, protože já musím mít na nějakou URL, to je tahle, tam je nějaký setup, ten si stáhnu a nainstaluju. Next, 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 nice, hotovo. No když mám nějaký lepší operační systém, třeba Mac, tak otevřu terminál a napíšu brew install git a jsem nad věcí. A když mám Linux a nevím, že bych tam git ještě neměl, tak je to podobný scénář, že použiju svůj balíčkovací systém a taky nainstaluji git. A pak jsem šťastný a už můžu používat git. Tak. No, někteří lidé, zvláštní lidé, potřebují mít na git grafické uživatelské rozhraní. Ovšem, já ho používám pouze na některé z těch operací a konkrétně na tady tu operaci add primárně, protože on je trošku oprus, když nechci použít to git add a nebo git commit a, commitnout to jako addnout nebo commitnout to celé, tak psát do příkazové řádky, příkazy ve stylu git add foo.dart, git add bar.dart, to je věru oprus, maličko. Jo? Takže na to já používám GUI také. A druhá věc, na kterou používám GUI je, že když já vlastně tady hezky píšu tyhle ty zprávičky, tak on je tam pak takhle hezky zobrazený od zhora dolů té historie, já to tam ukážu na živo. A tam pak já všechno hezky vidím sympaticky a to úplně v tom CLI módu nevidím. On to git umí taky vypsat do té příkazové řádky, jo? Ale tam i já, hardcore jako git user, úplně uznávám, že to jako není úplně jako zenové v té příkazové řádce bez toho GUI. Jo, takže ano, já doporučuji GUI, ale zkuste jeho použití omezit jakoby na minimum, samozřejmě musíte to používat, jak budete chtít zítra nebo zítří a i ve vašem dalším životě. Nicméně, já to používám tímto způsobem. Já osobně jsem šťastný člověk, který má Mac a mám úplně zenové GUI, které se jmenuje GitX. Na Mac těch GUI existuje celá řada. Spousta je ze zcela nepochopitelných důvodů placená a já jsem v nich ani někteří mý kamarádi, kteří jsou na tom s Gitem podobně jako já, stejně postižení, tak v nich nevidí ten přínos, když to GitX je zdarma, tady dostupný na této adrese. Pokud máte Windows síti, tak jestli znáte Tortoise SVN, tak existuje ta želvička i pro Git. Pak je nástroj SmartGit, ta želvička má jeden problém, že ten grafik, o kterém jsem mluvil, ona úplně jako umí zobrazit, ale je to takové trošku maličko pekelné. Ten SmartGit to umí zobrazit trošičku lépe, ale zase vypadá jako Your Web App. Ale hod jsem jako Windows, tak nemůžu chtít všechno. Na Linuxu je to ještě jako takové zapeklitější, protože jo, já jsem na Macu a na Windows jsem byl dřív a mám nějaké jako známé na Windows. Jo, s tím Linuxem úplně jsem na tam git jako použil z příkazové řádky, takže tady je nějaký Stack Overflow post, kde je prostě nic jako bez Linux GUI, takže tam si vyberte a... No ale GitX zrovna je takový, že mě se úplně není to GitX, no, ale asi funguje, tak kolega říká GitX, tak můžete použít. Když tak se můžete Linuxát zvědět. Jo, takže to je hezká, hezký tadyhle dokumentík a prezentaci obdržíte. Tak. Tady ještě poznámka pro mekaře, že ten GitX negooglete prosím, protože on existuje jako původní autor vyrobil GitX, ale byl takový podivně okukaný. A pak přišel jiný člověk, jehož příjmení je odl a vyrobil GitX za roce L, ten je tady na té URL a to je ten použitelný, jo? Takže tak. No, když byste byli hyperaktivní, ještě jako nad rámec té obvyklé hyperaktivity, tak pokud jakoby tohle je pro vás podobně jako pro mě absolutní easy frak, tak to je nice, to mám radost. A když se zajímáte o to, jak fungují větve, což je věc, ze kterou vás začátečníky vůbec nebudu trápit, tak jsem na vás hodnej. Tak
Když by vás to zajímalo, tak Git Tidetve podporuje a existuje velice dobře promyšlený, úplně zenový, způsob a model, jak ty větve používat obecně k vývoji softwaru. Tomu modelu se říká Git Flow, těch modelů je víc, ale tohle je můj oblíbený a prostě zkuste ho, ti z vás, co se cítíte být pokročilými. To pak je takový hezký zenový grafík, ten tady jen jako for motivation, tak skutečně se to vyplatí jako zkusit a já tak vyvím software. Jo, a je to úplně nice. No, když byste se proto rozhodli, tak ten Git Flow, tady o něm je takový krásný blogpost, autora, který ho jakoby vynalezl a nebo formalizoval, formuloval a odsud je i ten obrázek převzatý. Ten Git Flow dokonce má podporu pro CLI, že pak můžete Git mezera Flow a příkazy přímo, které to podporují. A konečně, tady máme pak další tři zdrojové odkazy, prvnímu z nich se ještě dostaneme, to je GitHub, takové krásné místo přátelské. To Semver je dokument, který mluví o něčem, čemu se říká semantic versioning. A možná jste si všimli, že obecně u softwaru jsou taková ta divná číslíčka. Takové to verze 1.0.2 a tak dále. Tak je spoustu přístupů k tomu, jak tohle verzování řešit. Ale všechny jsou problematické a Semver je jakoby tak jakési konečné řešení této otázky. To je jakýsi návrh na to, jak řešit tohleto verzování pouze pomocí tří těch jakoby číslic, a jak to řešit způsobem, aby to mělo smysl a význam. Aby, když vidím tu verzi, by to něco řeklo o tom, co to znamená. A ne, aby to bylo něco, co si programátor prostě vycucal z prstu. Já osobně to používám. Já ještě kromě Google se pohybuji jednak v Objective-C a jednak v Ruby on Rails komunitě. A i samotný framework Ruby on Rails a všechny ty gemy, o kterých říkal trošičku Filip, nebo řekl, že to existuje, tak jsou verzované pomocí toho semantic versioning. Je to taková jedna hezká stránečka, kde je text přes jednu obrazovku a je to úplně nice. Tak pokud vás to zajímá, určitě to mrkněte a třeba i vaši aplikaci zítra a pozítří na našem Dart Hackathonu můžete označovat verzema pomocí semantic versioning. No a konečně, pokud byste chtěli nějakou cheat sheet na Git, jakoby velice obsáhlou a nebaví vás velký jako art papír, kde je hustě popsaný a je tam jako špatná orientace, tak je úžasný projekt Git Cheat Sheet, který je taková webová prostě tabulčička, hezky rozklikávatelná, zajímavé. Ale Git Flow je zajímavější. Tak. Jo. Tak. No a dalším krokem, už téměř posledním, je ten GitHub. Na základě toho, jak byste tam si přidali ty uživatelská jména, tak my vám prostě týmu vytvoříme prostě repozitáře a tak dále a do nich posledně budete komitovat ten kód, který tam pak prostě bude jakoby k dispozici, že můžete využívat i nástroj toho GitHubu. Tak. Šup. Jinak tady taková zajímavost, tohle je logo GitHubu a tahle ta věc, co byste řekli, že to je za zvíře? Kočka, chobotnice, správně, ta věc se jmenuje Octocat. A je to hybrid mezi oběma dvěma živočichy. A je hezká, taková přátelská, se usmívá. Tak se budete mi také usmívat, až budete mít jakoby ten Git žilá, jako já. Tak. No a ta dobrá zpráva. Git podporuje nově relativně Dart. Umí rozpoznávat tečka Dart soubory a umí v nich dělat syntax highlight, když si je procházíte a prohlížíte na tom serveru. Takže to je pro nás bezesporu. Dobrá zpráva. Tak, teď, jestli máte nějaké dotazy, tak je to pravá chvíle. Git řeší kolize. Ano, děkuji, velmi, velmi dobrá otázka. Je to těm, dobře, kolize, OK. Tak, Git řeší kolize několika způsoby, jednoho druhu kolizí. Kolize jinak obecně je to, když já upravím soubor a ty upravíš stejný soubor. Tak, Git, když se vrátíme zpátky k tomuhletomu hezkému obrázku, Tak obecně, jak už je z tohohle obrázku patrné, Git pracuje v mechanismu, že já nebo někdo ty změny tam dostane, pušne a já při té operaci zpáteční jsem už jakoby konzument. Jinými slovy, že ty kolize řeší vždycky ten, kdo dělá tuhletu operaci. Nikdy neřeší, když to tam pušuješ. Jo? Protože tadyhle ten repozitář typicky kolize nemá, to je tvůj vlastní, tam ti nikdo jiný jakoby a priori naleze. Jo, a když si to kolečko projedeme, tak ty uděláš nějakou změnu souboru tady. Add, shoot je tady, commit, shoot je tady, nádhera a chceš ho pushnout.
A jsou dva stavy. Buď toho pushnout můžeš, to znamená, že tohleto repozitáři mě nikdo změnu neudělal od minula, takže ti to povolí, šup, je tady. A ty jsi šťastný, který se z toho problému zbavil. A budou muset řešit ten, kdo bude dělat pull, pokud si udělá taky změnu v něm. A nebo, ještě než to hodíme na toho, kdo bude dělat ten pull, jsi ve stavu, že pushnout nemůžeš, protože tam někdo udělal vzdáleně změny. To je v pohodě. Git ti řekne no way, někdo tam udělal změny a dodává, udělej si pull napřed. Takže tě hodí do toho druhého stavu. Jinými slovy, je jenom jeden stav, když řešíš ty kolize, a to je, když děláš pull. Takže super, někdo už tázeň udělal, musíš si udělat pull. Tak fajn. Tak já udělám git pull. Řešení je prosté. A v tu chvíli git udělá následující. On zkusí, když tam ty kolize jsou, je vyřešit automaticky pomocí rekurzivního algoritmu. Což vlastně se projevuje tak, že pak, když jsme oba změnili stejný soubor, jakože ty teďka si změnil a mezi tím někdo změnil u sebe a pušnul ten změněný, tak pokud jste oba měnili stejný soubor, ale každý jinou jeho část, nádhera, Git to umí vyřešit. Prostě sám tu kolizi vyřeší za tebe a tobě řekne, že jsem zmeržoval ten soubor. Nádhera. A udělá to dobře, prostě fakt to funguje. Pokud jste oba dva měnili stejnou část a oba jste ji změnili stejně, jako na stejný výsledek, Git opět vyřeší automaticky a řekne zmeržoval automaticky, nádhera. Problém nastává v jednom jediném okamžiku, když jste oba měnili stejnou část souboru, ale každý jinak. A Git není umělá inteligence, takže tohle nečekaně neumí vyřešit za nás a udělá následující. On prostě udělá ten pool a vypíše ti do konzole seznam souborů, u kterých nemohl vyřešit ten merge automaticky. A ty soubory ti vlastně upraví do tvaru, že do něj pomocí takových těch mergeovacích značek zanese jakoby obě dvě ty varianty. A ty musíš ten merge vyřešit takzvaně manuálně, což jsou dva způsoby, jak to udělat. Jeden, když to otevřeš to normálním editoru, jakýmkoliv prostě, který používáš, a prostě manuálně vyřešíš ty značky. Já vám už tak pak můžu ukázat, jak to vypadá, když je to takhle jakoby s těma značkama a jak se to manuálně řeší. A nebo, pokud si kamarád s diffovacími nástroji, což já jsem zjistil, že nejsem, tak můžeš spustit ten diffovací nástroj a ten tě postupně jakoby projdeš jednotlivými těmi změnami a on ti dá, on už jakoby to umí z ty mergeovací značky a dá ti na výběr, jestli chceš tuhle věc nebo tuhle věc pro ten daný konflikt. Jo? Čili nemusíš se obávat, je na to myšleno a je to jakoby vyřešeno. Jo? A navíc, co je dobrá zpráva opět, že Git má nejpokročilejší ten mergeovací algoritmus rekurzivní vůbec ze všech SCM systémů, co existují. Takže potenciálně ty nejmínkrát budeš muset to řešit jako manuálně. Ale to je důležité, to je jinak příčina toho, že budete, jak jsem říkal, prostě trpět a bude vás toho bolet hlava a budete nešťastní z toho Gitu, tak to je přesně to manuální mergeování, jo? Ale není to problém, nesmíte se na to dívat, jakože ale ne, něco jsem pokazil, Git nezvládl dělat pool automaticky a musím něco manuálně řešit. To není špatně, to je normální jako workflow, workaround, jo? Takže nebát se toho a schutí do toho. Tak, stačí to jako odpověď na tvý otázku. Tak, další dotazy? Zeptám na jednu věc. Furt mluvíme o kódu, dá se tím protlačit binárka? Ano, děkuji za dotaz. Gitu je úplně jedno, co skrz něj protlačuješ, protože on vlastně ty kódy řeší na binární úrovni, obecně práci s těmi soubory. A rovnou navážu na tvůj dotaz, takže odpověď je ano, dá se tím protlačit cokoliv. Občas chceme některé věci neprotlačovat Gitem, jakože vůbec. Typicky, pak když je v našem projektu nebo v tom adresáři, se kterým jako pracujeme v tom verzovacím systému, máme nějaké soubory, které nenesou žádnou informaci, to znamená, že jsou vygenerovány z jiných. Já nevím, třeba zkompilovaná binárka toho programu. Když tak tu nemá smysl verzovat úplně. Protože ty informace už jsou v tom zdrojáku. A ty tou binárkou by si jenom jakoby způsoboval bolehla v tvému okolí, protože tam bys třeba měl jinou verzi a tak dále. Jo, navíc binárka je takový trend, že změníš maličkou věc a ona už je binárně trošku jako úplně jiná místy, takže to dost často pak končí tím manuálním mergem. A k tomu má Git opět mechanismus, říká se mu Git ignore. A je to speciální soubor, kde já řeknu názvy souborů či adresářů, které má Git prostě ignorovat.
a má při té operaci ADD se tvářit, že neexistují. To je nesmírně důležité. Já teď nevím úplně z hlavy, jak je to tady toho jakoby Dartu, ale třeba v Androidu prostě nějaké APKčko nebo ty tečka class soubory, že jo, Android je Java, tak ty tečka class soubory a ty APKčka typicky jakoby nereverzuju. Jako čili jinými slovy, než cokoliv dělám s Gitem, je například hodné si nastavit a vyrobit ten tečka git ignore soubor, jo? Tady je zjednodušení, že GitHub má databázy, je na nás hodný a má databázy těchto těch souborů pro různé programovací jazyky předpřipravených, alebo se to dá vygooglit, prostě je tečka git ignore java, tečka git ignore dart. Nevím, jestli má pro dart, to myslím, že zjistíme zítra. Jinak jsem vyřešil problém slepice a vejce, protože prezentace už v době, kdy ji sledujete, je dostupná online tadyhle na této adrese, anebo tady QR-ko. Tak, jo, ten si nevím já, tak to nevadí. Tak GitX je takovýhle programek, který to je jako budete používat něco trochu jiného, ale... nice, to je dobré, Google má rád. Vy budete používat asi jakoby třeba jiný, když nemáte Mac, ale princip je podobný. Vy tam máte místo, kde můžete jakoby nové věci tam nějakým způsobem dostávat. Já tady mám ten můj adresář, working copy. Tady kde to je tahle ohrádka v tomto programu. A že když já chci něco tam dostat, tak já se to takhle prostě přetáhnu. Jo, tady si to můžu podívat, jako co se tam změnilo a tak. Jo, že to zelený se tam prostě přidal. No a tady mám pak nějaké větvičky, ty mi asi nemusíme řešit. A tohle je to, co teď uvidím, když tohle takhle dám dolů, je seznam prostě té historie, tady to je nějaký projekt, který dělám, a tady já vidím jako i pak tady pro kolegu, který více je GitFlow, tak tady vlastně vidíš ty feature větve, ty zelený, jak hezky tam používám a tak. Jo? Tak tady pak je ta motivace, proč tam psát ty hlášky, jo? Že pak prostě kdyby tady měl všude WTF-OMG, tak bych jako to úplně nemělo ten svůj účel, neplnilo. No a trik je, že já si můžu rozkliknout nějakou konkrétní jako tu revizi takzvaně, to, tak se těm jednotlivým kuličkám říká, ten commit, a vidím tam, jaké soubory jsem změnil a v tom souboru vidím, jaké vlastně části toho souboru jsem měnil. Jo, tohle je nějaký Ruby on Rails code a tak, ale jo, já jsem odebral tohle a nahradil jsem to tady tím zeleným. A to je úplně super, vím přesně, kdy jsem to tam jako commitnul, jo, kdy to tam commitnul a tak. Je to prostě nice. A já kdybych chtěl, tak se můžu vrátit k téhleté revizi a takové zběsilosti vůbec jako dělat s tím. Až můžeš naznačit, kdy je dobrý komitovat, tak je dobrý počkat? Jo, je to pravidlo velice jednoduché. To, co vy chcete dělat, je, že chcete dělat spoustu malých komitů. Je to hrozně jednoduché. Spoustu malých komitů. Ne malé množství velkých komitů, ale spoustu malých komitů. Čím víc komitů dělám, tím šťastnější jsem. Samozřejmě má smysl dělat ucelené komity. To znamená, že pracuji na něčem, tak udělám změnu, kdy jakoby, když nepoužívám ty větvičky, tak je docela dobrý trik udělat, že upravuji v třídě nějakou její funkcionalitu dílčí třeba Filipově bodíku bych chtěl přidat metodu draw, která by ho vykreslila kamsi. Tak mám stav, kdy tam není, Filipy to tam jako pušnul a komitnul to, co jste vy viděli, a já tam chci přidat metodu draw. Tak když je to metoda, tady ta jedna, tak já bych chtěl postupovat tak, že napíšu unit test, ten tam dám a ten komitnu samostatně. A napíšu created unit test for draw method. Ten nebude failovat, protože ta metoda ještě neexistuje. Tak teď napíšu tu implementaci, ona mi bude pásovat, tak na druhý commit a přidal jsem metodu draw třídě point a pásuje. Jo, a takže mám dva commity, ne jeden, například. Obecně velké množství malých commitů. Proč? Proč se s tím prudit? Proč dělat velké množství malých commitů? No to je jednoduché, protože čím víc malých commitů mám, kam jsem dal tu aplikaci, jo, sem. Čím víc malých commitů mám, tak tím víc tady mám tělen z těch kouliček a když já tam místo těch pěti kouliček mám jen tu jednu, tak už tím nic neudělám zpátky, jo? Prostě, když mám commit, tak já se můžu vrátit do toho stavu. Ten commit je jako, že si do prostě do time machine, to asi neznáte, nevím jak jistě, prostě za zálohu si ten aktuální stav, snapshot, a můžu se k němu vrátit. Ten už mi nikdo nikdy nevezme. Pozor, je jedna zlá a zákeřná výjimka. Existuje ke všem prakticky git příkazům, existuje operátor pomlčka, pomlčka, force. Ten operátor je zlo. A nikdy, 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 rozhodně ne zítra a pozítří,
ho nikdo z vás za žádnou cenu nepoužívejte. Protože Git je chytrý. Ano, je čas si to přiznat, je pravděpodobně chytřejší než my. Takže my mu budeme důvěřovat. A když nám Git řekne, že push udělat nejde, tak uděláme ten pull. Ne, že uděláme to, že napíšeme git push pomlčka pomlčka force. To by ten push totiž udělal. Ale tím bych to celé rozbil. A nejhorší je, že dokud vy neuděláte pomlčka pomlčka force, tak já to můžu opravit. Když uděláte pomlčka pomlčka force, tak v některých situacích to můžete rozbít tak, že už to neopraví ani pán Bůh a ani já. Takže pozor na to, jo? Tímto vás prosím, nepoužívejte pomlčka pomlčka force. Jediný důvod existence toho operátoru jsou jakoby dva jako důvody, proč existuje. Jeden je, aby se dalo opravovat část failů, co někdo způsobil s tím použitím pomlčka pomlčka force. A druhý, ale to už není 100%, jo? A druhý je, aby šlo mazat, já totiž ty tečky, jak jsem tady dal, tak můžu smazat. A z lokálního repozitáře, z toho local repo, ho můžu smazat v pohodě. Ale z toho remote už to bez toho force smazat nejde. Jo, protože pointa je, tam je důvod, protože ten remote už může někdo jiný být natažený a používat. A když já to smažu, tak on z toho umře. Jo, takže prosím, nepoužívejte pomlčka pomlčka force.